Dobře, necháme to. Tak, jedeme už nebo nejedeme? What the fuck say? Ring, ding, ding, ding. Konec pičovin, budeme chvilku vážní, ale zřejmě ještě nejedeme, takže ještě vážní být nemůžeme, ještě tady můžu být pičoviny, protože ještě zřejmě online nejsem, ono vždycky trvá tak 15-20 vteřin, než naskočí, že jsem online, takže... A! Už zřejmě ano, jasný, už zde vidím 3 lajkose, takže... Takže, počkat. Jo, výtečně. Takže bychom, dámy a pánové, měli fungovat, takže vás zde vítám u dalšího večerního, nočního live motherfucker streamu. A ještě, než cokoliv si zpočátku řekneme, dámy a pánové, máme zde hru Dragon's Dogma. Streamoval jsem mu zatím jenom 2x nebo 3x, ale vždycky nějak odpoledne nebo ráno. A ještě jsme ho nikdy nestreamovali večer a přijde mi to jako obrovská škoda, protože tato hra je opravdu luxusní, velice dobrá, kvalitní, my jsme teprve kousek od začátku, máme nahráno asi 7-8 hodin, nebo nevím kolik přesně, ale ta hra má opravdu obrovské kvality a celkově strašně dobrá, rozmanitá a jedno s druhým a vy co koukáte pouze jenom na ty živá vysílání, nekoukáte poté na záznamy a jste tady vždycky většinou večer kolem té 11. 12. 1. hodiny, tak vás zkrátka nechci ochudit. Jo, a proto si to teďka zahrajeme. Skončili jsme tady přesně tam, kde jsme vlastně skončili předešlým livestreamu, kde jsme dvakrát za sebou umřeli. Já jsem pak dostal berserkera, vypl jsem stream, nebo samozřejmě jsem s vámi rozloučil, řekl, že na to seru a vypnul jsem stream. Takže teďka budeme pokračovat. A opravdu dejte té hře šanci, dejte té hře naději, mrkněte se na ní, jak je dobrá a uvidíte, že se vám bude líbit. Takže já vás všechny vítám, vy co koukáte, vítám vás, co koukáte na život, tak i vás, co koukáte z záznamu na mrtvo. Tady tu mama mít, takže zdravím Ditloka, Roberta Lukyho, Akafuka, Jakuba Smolíka, Jiřího Vacka, Stamba Show, Hunter Kinga, Zdena Hrcaje, Pavla Diviše. Čau Carlos, doufám, že alespoň tvůj stream mě vytáhne ze sraček. Určitě ano, Pájo, určitě ano, Pájo. Radši zase vidím chlapáku, Milan CZ 01 i já, tebe, Josefe, taky tě zdravím. Aon Varior, no zkrátka všechny, vy co přijdete o chvilku později, tak máte smulu, nepřečtu vaše jména, na začátku live streamu máte tady být zavčasu, kurva. Dělám si srandu, Murek 00, zdravím tě. A jdeme na to tedy, dámy a pánové. Pár novinek, vy co nevíte, tak dosáhli jsme už maximální hranice Donate Goal na Wolfensteina, takže teďka lidi se máme na co těšit, protože pátek bude 15 hodin Assassin's Creed a v sobotu bude 10 hodin Wolfenstein. No prostě masakr. Jakub Šanterský, zdravím tě Jakube, zdravím tě. Petr Schiller, čau kámo, pozor na regeneraci Peťo, pozor na regeneraci. A ty jsi mi ještě co si psal, že jsem si teďka všiml, že jsem si to nepřečetl. Přečtu si to, kurva, jdu blbě, ne? Ne, nejdu blbě. Tady se to má takhle obejít. Přečtu si to potom, Peťo, až dostreamuju. Daniel Bernold, zdravím tě, dneska totiž ještě si mám udělat 5 vajíček, ty vole, takže aspoň nějaký tuky tam mám, ty vole, strašně se na to těším. Tomáš Macháš, zdravím tě, Daniel Bernold, Dar Carlos, no všechny vás zdravím, lidi, jsem velice rád, že se zde objevují i noví diváci, noví fanoušci. Samozřejmě jasný, že nějací noví přijdou, nějací, ty vole, mám infarkt z toho sprintu, že nějací noví přibydou, nějací staří odejdou, nějaká stálice, stálí lidé se drží, je to super a prostě nebudu se furt opakovat, jak strašně mě to baví, takový ty sračky, však to znáte. Sračky, mačky, blátotlačky, hele, dneska byl vlastně první den, co mám nula sacharidů, ještě mi to čeká 2 dny, zítra pozejtří, dneska byl pohodový trénink, dneska jsem cvičil ramena, biceps a nožky, teda ramena, biceps a břicho, což je v pohodě. Ty vole, trefíš, vole, ty vlky, ty troubo. Ovšem, zítra mě čekají kompletně nohy. Stehna, hamstringy, lítka, v druhém dnu, kdy mám nula sacharidů. To bude teprve prdel, to bude teprve randál, ale samozřejmě nebojte se, neochudím vás a určitě spolu budeme mít i nějaký livestream a určitě i herní livestream. Nebo určitě, nebudu říkat na 100%, ale na 80% ano. Ty vole, stůj chvilku, vlku.
Hej, ti spolubojovníci jsou někdy jakože fakt dobří a jindy strašně vymletí pičusové, kteří nezabijou. A no, tak třeba teďka jsou dobří, OK. Pomohli mi zabít vlka, v pořádku. Tak já to trošku zesilím. Je to všechno? Zřejmě ano. Tak dáme si nějaký léčivý drink, poněvadž už mám půlku HPček v řití. Dobrý, hned je nám lépe. Hele, tahle hráce oproti Elexu má o mnoho lepší bojový prvky, jo. To fakt jako poznáte, že ten boj je tady hodně dobrý. Karos, vadí hodně, když třeba jednou týdně mám třeba jenom 4 hodiny spánku. Hele, nevadí, není to samozřejmě ideální, ale nevadí, jo. Ale není to ideální, ale nevadí. Ale není to ideální. Alan Varior. Já spím skoro každý den 4 hodiny, nikdy 3 potom. Ty pičo, balovaný. Lidi, uhněte. Tak neuhnuli. Dobře vám tak, pičové. Piči už by mohlo být těch 15 000 odběratelů. Roberte ruchy, ano, bohužel odběratelé teďka stojí, ale sere pes prostě to. Hele, válka je horší, ale fakt, že odběratelé se mi teďka stále drží na nějakých těch 14 400, no. Sere pes. Co máš z toho, já dneska taky chtěl Berserkera u Mafie a myslel jsem, že začnu chodit po stropě. U Mafie trojky, že? Na ty paři si pamatuju, no víš, jak to je, vole. To vypadá hodně dobře, začíná se mi to hodně líbit. Kámo, ta hra vyšla teprve teďka na PlayStation 4, i když ona už je starší, ona je z roku 2000, ty vole, 13, potom vyšlo nějaký DLCčko, ale teďka se udělala ta klasika remasterovaná edice, že jo, remasterovaná verze. Ale fakt je to luxusní gamesa, fakt je to luxusní gamesa a uvidíte jako sami, jo, že je dobrá. Stačí dát šanci naději. A ty vole, není ani moc drahá, stála mě nějakých ty vole 900, jo, je na PlayStation Store, což jakože je pár kaček, takže jako pohoda, lahoda, jahoda. A fakt jakože luxus. Já spím každý den 4 hodiny, někdy 3, potom to dospávám přes den. Taky to tak mívám, že potom dochrupkávám přes den. Marošo, ahoj Carlos, dnes už jdeš přibědně stát Assassin's Creed, zvažuju, že svoji krabici někomu přenechám a půjdu do digiverze. Kámo, jestli máš krabici, tak bys ji jako mohl přenechat mě, jo. Ozaž, jestli máš steelbook nebo ty vole figurky, hej, tak mi napiš a domluvíme se a samozřejmě bych to jako zakoštoval, jo, ale ty vole, já sbírám figurky, sbírám steelbooky a jako víš co, ty digitální verze jsou super, je to pohodlný, ale přece jenom prázdnej steelbook, nepotřebuju disk, ale prázdnej steelbook, abych si ho zde vystavil, ty vole. Ale, co pak to tady máme za, vole, kameníka? Ještě žije ten pičus. Tak ho jdeme dorazit. Neutíkej, frajere. Ježiš, tady, vole, nějaký sám spadl ze skály a umřel, vole, retard. Hej, kámo, mě stejně neutečeš, tak stůj chvilku. No. A udělali jsme nějaký quest, paradox. A teďka musíme jít oživit jednoho toho pičuse, co nám tam umřel, vole. A vidím, že mi přišly nějaký donaty. Dámy a pánové, já to za chvilku přečtu, poněvadž vám potom povím, že novej donate byl na Call of Duty a tady tyhle věci. Ale za chvíli, OK, až nás trošku více přijde, až potom ty donaty můžu přečíst pěkně nahlas před vámi předevšema. Samozřejmě budou zapsány i v análech Facebooku a tak dál. Zde pod videem ze záznamu, dokud nebudou samozřejmě ve všech videích, dokud nebude nový a tak dále, tak dále. Ale Sofín, ahoj, dnes jsem v posteli, hrál jsem asi do půl páté a dlouho jsem spal, vlastně jsem prospal i tvůj odpolední stream. Ty vole Aleši, kurva, ty seš vole ochrapal chud největšího Excalibru, vole, to je úplně neuvěřitelný. Já už tam nevylezu a my tam máme mrtvého člověka, vole, jak ho mám do prdele oživit, vole. Piči chvíst, vole, v prdeli, musíme to obejít. Bohužel asi hejt, proč hráš takový srágory, když máš Final Fantasy 15? Hele, ona to fakt jako není srágora a tohle neberu jako hejt, jako v pohodě, to je tvůj názor, ale fakt kámo, to není srágora, jo, a jako ty prvky RPG a třeba ty bojovej styl a to všechno, ty vole, jako má to něco do sebe, jo, ale je normální, že někomu se líbí tohle, někomu tamto, úplně v pohodě, kámo. Už jsi viděl trailer na nový X-meny s Ariou Stark? Ještě ne, kámo, ještě neviděl jsem pouze fotku. Že je tam Aria, že ano, jedno s druhým, ale ještě ne.
A co Call of Duty, jak dlouhý bude livestream? Milan CZ 01 zase klasika, jo? Pokud se nevybere na základní verzi, tak to samozřejmě proplatím já, stream bude tak jako tak a bude dejme tomu 2-3 hodinový. Pokud se zaplatí základní verze, bude 5 hodinový, pokud se zaplatí deluxe edice, tak bude 10 hodinový. Klasika, hej, kdo tady zas umírá? Proč? Jo, tady jsou ty vole banditi. Hej lidi, no tak je pojďte zabít, ty vole. Chtěl jsem říct, že to zakrávo, ale to je postava jako Peťulky, takže nemůžu být sprostej. Na mýho miláčka Peťulku. Dobrý tuhej. A tady ještě jeden pičus, že jo, tady po nás někde střílel, vole. Vole. V jiném livestreamu jsme hledali udíci, našli jsme hovno. Tak uvidíme, jestli se nám teďka podaří něco najít. A zase Berti chlape, klasika, klasika, vole. Ne, nemáš deluxe edici s tím šátkem. Až na ten šátek mapa soundtrack jde koupit i na storu. Aha, tak to pak jo. Zdar Píčaj, zdravím tě Jakube, zdravím tě. Hej lidi, budu muset koupit nový HDMI kabel, protože tady ten je blbne a občas ty vole přeskakuje obraz. Což je teda celkem seré na to, že ten HDMI kabel mám ten nejdražší za ty vole 800, nějaký pozlacený hajzl, ty vole. Ale válka je horší. Ale nechápu, jak HDMI kabel může jako odcházet, ty vole. Absolutně mi to hlava nebere. Pochcanej lučišníku, vole. Co mi tady střílíš do družiny, šmejde. Tuhej. Zbyl ještě někdo? Tady ještě jeden chuj. A už není. Super. Tak, a Karle, vážně se ti líbí tohle víc jak Final Fantasy 15, upřímně. Antone, bojový prvky to má lepší, grafický a příběhově samozřejmě lepší Final Fantasy, ale třeba pokud jde o bojový styl, bojový systém, tak je fakt třeba lepší Dragon's Dogma, jo. Ale jako celek jako hra je lepší Final Fantasy 15, ano, ano. A máme level up jak já, tak Peťule, vítečně. Prostě každá hra má něco do sebe lidí, navíc, to je všechno. Jo? Píče, píče, už mě vole rozjebávaj. Hej, těch banditů se tady teda celkem objevilo. Hej, spolubojovníci. Začněte, kurva, hele, mám nějaký rank plus. Snad mi to nebude piču platný, ale vypadá, že ne. Ty vole. Já se mluvám, že to teď musím stopnout, ale vypadl kompletně úplně obraz, vole. Už dobrý. Já musím něco požefovat s tím HDMI kabelem, vole. Ale je zajímavý, že se to sere jenom občas, jako jenom třeba na pár chvíl, pak to jako úplně, pak to jde třeba 5 hodin v kuse, jo. Jestli je tam špatný dotek, ty vole, nebo něco. Fakt nevím, co je to za problém, ale sere pes. Teď už to naštěstí pročítám, že půjde. Co to kurva bylo? Tady vyrostl nějaký vole ledovej zmrt a to asi dělá ten náš mák, OK, takže to je v pořádku. Tak je to všechno? Zřejmě ano. Je, dávají Leona, tyjo, film Leon zbožňuju ty vole. Je to podle mě asi nejlepší film od Luca Bessona. A viděl jsem ho už několikrát, mám ho samozřejmě i na Blu-raychku. Zbožňuju ho, no. Nejlepší film Žána Rena, bezkonkurenčně. Tak, vlky ty už zabijím poměrně na pána. Ale musíme zabít všechno, protože tady mám spoustu... Hej, neutíkej furt ty parchante! Protože tady mám spoustu vedlejších questů, kde je právě potřeba zabít všelijaký potvory. Vím, že tam mám zabít nějakých 45 králíků mimo jiné, ty vole. Dobře, dobrý fireball. Pak přečtu, dámy a pánové, vše, co píšete. Jenom tady vykylíme tuhle pochcanou smečku. Tak asi nevykylíme, teď jsem unavený, vole, musím si odpočinout. Vlevo dole to oranžový je vlastně stamina. Dobře, dobře. Ten mák je ale dobrý, on sice jako kouzlí poměrně málo frekventovaně, ale když už vyvolá nějaký kouzlo, tak je to celkem, vole, hukot. Jaký je ten nový den nezávislosti? Kámo, nic moc. Oproti tomu starému je to celkem sračka, vole.
Díky za odpověď, nechci hejtovat, ale jak si moc krát řekl, u mě je Final Fantasy 7 topka. Kámo, jako pozor, Final Fantasy 15 a Final Fantasy 7, nebo takhle. Final Fantasy 7 je jakože legenda všech legend, je to nejlepší hra všech dob, co se nikdy v životě nepřekoná. A pak jsou ostatní díly Final Fantasy 7. Já jsem dohrál 7, 8, 9, hrál jsem 13, hrál jsem 15, tu určitě dohraju, ale jako pozor, Final Fantasy 7, to je úplně jakože úplně někde jinde než všechny ostatní díly. Já nejraději 7, pak asi 9, pak 8, ale říkám, ta 7 je úplně ty vole milion kilometrů vejš než všechny ostatní hry, vole. Jako rozumíme si, vole. Zdravím Karlos a místní milionáře Pepanova, taky tě zdravím, kámo. Carlos, posílám ti právě donate z účtu, jaký máš přesný název účtu a jaký či malé nebo velké písmena a všechno spolu. Robert Luky, nevím, jak to přesně myslíš, každopádně číslo účtu máš napsaný dole. To je jediný, co vyplníš, pak samozřejmě tam máš zprávu pro příjemce, to můžeš dát nebo nemusíš, to je vše. Pokud je to přes PayPal, tak klasicky tam máš Carlos Benda anebo přímo e-mail, OK? A když jsme u toho, dámy a pánové, tak já jenom tedy tím, že jsme splnili vlastně maximální donate goal na Wolfensteina, tak jsem udělal novou událost, která je příští týden ze čtvrtka na pátek na Call of Duty. Asi to bude hodně žádané, poněvadž mi David Pícha zaslal 313 korun, právě mi napsal něco na Call of Duty, čím mu velice děkuji, a před malou chvíli mi poslal Milan Dobijášek 300 korun, Milan Dobijášek 300 korun, taky na Call of Duty, tím pádem už tam teďka máme 613 korun. Tím pádem už máme teďka na Call of Duty 613 korun a jak jsem tedy říkal, stream, pokud bude základní, pokud se proplatí základní edice hry, tak bude 5hodinovej, pokud se zaplatí deluxe edice, tak bude 10hodinovej. A co určitě ale chci podotknout, že Call of Duty bude hodně velký randál, protože ať už bude ten stream jakkoliv dlouhej, tak to rozdělím tak, že půlka streamu, ty vole, tady tihle jsou asi nějací těžci, tak to určitě rozdělím tak, že půlka streamu bude kampaň, bude kampaň, která je z druhé světové války, prostě, že jo, tady tohle, a druhá půlka streamu bude ze zombie modu. OK? Ten zombie mod vypadá úplně nejvíc pekelně, strašně se na něho těším a obávám se, že teďka umřu. Ten zombie mod vypadá nejvíc luxusně. Teoreticky klidně pak samozřejmě můžeme dát i jako multiplayer a nevím co ještě, to jako úplně bez problému. Hej, tady je strašně moc, no. Aha. Tak už umírám, během pár chvíl umřu. Jo, jo, ti mi zabili aj celou družinu, no, vole. Já je tady jenom oživuju, ale než je stihnu oživit, tak oni rozkopou prdeli mě. ...34 HPček. Tak to už nevypadá dobře. A jsem tuhej. No, tady těch je moc, tohle nebude prdel. Jo, to znamená, ať už bude jakkoliv dlouhá kampaň, tak určitě si zahrajeme možná multiplayer, určitě zombie mod. Lidi, ten zombie mod se mi líbí ze všeho nejvíc, jako se přiznám, že na ten se těším nejvíc. Tak, no přes internet banking mě to nechce pustit bez zadání názvu účtu. Při posílání zahraničí to vyžaduje. Počkej, ale ty seš jako ze Slovenska nebo odněkaď? Pokud seš z ciziny, ne z Česka, tak si najeď na jakékoliv moje video a tam máš IBAN, zadáš IBAN. Pokud seš normálně z Česka, tak si tam napíš název účtu, jaký chceš, napíš tam třeba Carlos Benda, jo? Tam jde fakt přímo o to číslo účtu, jo? Takže asi tak. Carlos, kdy vychází to nové Call of Duty? Příští týden ze čtvrtka na pátek, je to myslím 3. listopadu, pokud se nepletu, myslím si, že ano. Tak to nevím, jestli tady tyhle piču si zabijem, no, jdeme na ně. A tady těch banditů je strašně moc. Ty vole, ten tady skáče kurva jak srna z Brna. Dobře, další mrtvej. A rychle, rychle. Dobře.
Já ti pak zase poradím, kámo, jenom se teďka soustředím a už mi zabijou družinu, vole. Já si se teďka taky killuju celkem dobře, ale už mi zabili všechny spolubojovníky, čuráci. Mhm. Teď mi zabijou aj tady tohohle skřítka, vole. Ty vole. Tohle je hodně špatné, já zkusím ještě teda rychlosti oživit. Ty vole, už nemám ani staminu, vole. Ty vole, oživuju, dělej, vole, blbej. A zkus chvilku kráva ne... No a už je zase mrtvá, vole. Ti jsou moc těžci tady, ti banditi. Počítám, že to jsou mokří banditi. Ze seriálu, teda z filmu, já, vole, Sám doma. Ale už jsou skoro mrtví, ty vole. Oživ mě, dělej. Ej, oživ mě. To je ono. To je ono. Ne. Tady to vypadá dobře. Kurva, kolik jich ještě je? Ty vole, dali jsme je! Spíš já jsem je teda, moje družina je úplně na hovno, jsou to vole flákači, ale dívejte se, jak jsme dobří. OK, tak dáme mapu, zrušíme si tady ten waypoint. Nám umřel skřítek, takže vole máme po úkolu, to je v prdeli, vole. Carlos, ty jsi byl někdy v Mexiku? Ne, nebyl. Čus, Carlos, někdo už paří nové Assassin's Creed, co jsem chvíli koukal, tak to je sakra hodně podobné Zaklinači, tak to jsem rád. Tento rok, co tam koukám, tak vyšlo a ještě vyjde plno luxusních her. Daniele, no, tenhle měsíc je nejvíce plodný, no, pak už to zase je takový, že jak kdyby, jak co, no, jako rozumíš, no. Neslyším Bertíka, Bertík chrápe, začíná řezat celkem hodně. Se celkem divím, že ho zatím neslyšíte, vole, ale uvidíme. Robert Luky, OK, máš to posané. Jasný, Roberte, na číslo účtu to tedy přijde zřejmě během zítřka nejpozději. Pozítří i hned, jak to přijde, samozřejmě, tak na následujícím live streamu budeš přečten, budeš zapsán a kompletně celá částka bude využitá pouze na Call of Duty. OK. Ale třeba potom Call of Duty jsem zvědavý, na co bude potom následující donate goal, jo? Jestli to dáme třeba na ten wrestling, jo, nebo na něco, co třeba už vyšlo. Že třeba potom už zas až tak tolik peckových her není. Pak akorát já budu chtít, ty vole, v prosinci Dead Rising, který mám strašně rád tu hru. Ale jako jinak, no, uvidíme. Tak, počkej, já si dám nějaký léčivo. Tohle není léčivo. Kde je nějaký léčivo? Kurva. Kde jsou nějaký léky? Jo, to je materiál, jsem debil. Tady máme léky. Na jednom streamě asi před rokem, tuším, Resident Evil 1 si hovořil, že jsi byl v Mexiku. Ne, určitě jsem nehovořil. Já říkám kurva fix Mexiko celkem hodně často a to z toho důvodu, že jsme to říkali ve tvaruškách. Když jsem pracoval, tak se prostě furt říkalo kurva fix Mexiko. A tady tohle a tady dlouhý příběh. Vy jste hodně nebo zlí? Vypadá, že asi hodní. Nebo jako nevím, ale neútočí na nás. Jo, tady nám dokonce někdo zadá i nějaký quest, OK. Počkej, co tam bylo? Dobře. Máme nějaký nový quest. Tak ho zkusíme, vole, udělat. Takže se podíváme, co tam máme za nový questík. Můžeš dát donate goal na leden, na Days Gone. Sentry, no třeba, ale to se domluvíme. Zase prostě klasika, Windows vstříc s vámi, jo, prostě. Co řeknete, hele, Carlos, tuhle hru bys mohl pařit, tuhle hru bys mohl zkusit. Tak co máme tohle? A tak tady nemáme žádnou, vole, ukázku mapy, co tady? Taky ne.
Kurva, tady není žádný quest, kde bychom měli přímo někam dojít, ty vole. Asi ne? Takže musíme zabíjet obludy, no. Budeme chodit aspoň po mapě a budeme hledat potvory. A budeme zabíjet potvory, no. Proč ne? Akorát teď bych se teda někde tady vychrápal, jestli je tady někde nějaká postel nebo něco. Ať jeden, protože ta nosní celkem sere. Obávám se, že vole, to nebude jen tak, no. Ale Sofin, Alien Isolation. To kámo bych taky mohl někdy, vole, si stáhnout, koupit a zapařit, ty vole. Zdár nebo Metro, no třeba, jasný. Danny, zdravím tě, čau Karlo, jsem tu pozdě, ale přece Honza 211. V pohodě, kámo, začali jsme před 15 minutama. Takže jako úplně v cajku. Jo, ještě si o moc nepřišel. Každopádně ano. Taky třeba ještě jedna věc, ale to furt nevím, jestli bych šéfoval, protože to mi přijde takový divný. Hodně, fakt jakože hodně z vás mi píše, abych prostě pošéfoval nějaký donate goal na herní počítač, aby jsme streamovali prostě i z kompostu, i z počítače. Krom her, i třeba prostě takový ty streamy, jak koukáte na videa, komentujete a podobně. Ne žádný hejterský, už v životě neutočí nic hejterskýho, ale prostě ukázky nějakých videí, nějaký blbosti, brouzdání po netu, že i tohle by bylo dobrý. Hele, já opravdu uvidím, ale prostě mě přijde donate goal na herní počítač jako takový už strašný randál, jo. Že přece jenom herní počítač, už jsme to řešili, kolik to je x tisíc a tak dál, jo. Nebudu říkat, že ne, ale zatím mě to fakt jako... Kurva, kam jsem to vylezl? Zatím mě tady tohle nějak extra neláká, nebo neláká, nemyslím na to, uvidíme, jo. Ale uvidíme, co bude, dámy a pánové, uvidíme, co vymyslíme. A hlavně je přece, aby jsme se bavili, hlavně aby byla sranda, aby jsme spolu si vždycky ty večery nějak zpříjemnili, pokecali a jedno s druhým. Tak jo, jdeme tady za... Piče, nejdeme, nebo jdeme? Jo, tady to snad můžu slíst, tady mě to snad nezabije. Přeskoč to, chuju, neboj se. Ty pičo, zabije mě to, nebo ne? Dobrý, naštěstí mi to neubralo ani kousek HPčka, takže výtečně. Čau Karos, odkud kupuješ hry přímo na PS4 mimo Store a ERC? Samozřejmě, když hrajeme ty premiéry a tak dál, tak ze Storu, jo. Ale třeba teďka, včera jsem dostal od Tomáše Hartmana dárek Uncharted 4, jo, tady mám vlastně na disku, co jsme vlastně si včera večer streamovali. Resident Evil 7, ten mám taky rozehraný. Na virtuální realitě vlastně. Takže tak. Opatrně goblini. Aha, tady máme, jo, tady jsou goblinové a máme tady nějakou část nějakého questu. Já bohužel tam mám zrovna ty vole kameru, takže já jenom vidím, že nějaký quest se aktivuje, ale už nevím přesně jaký. A tak to nevadí. Ty vole, co to bylo? To byl nějaký kouzelnický vole ten. Jo, tady je nějaký vězeň, máme osvobodit. Úplně v klidečku. Nejdřív tedy asi pozabijíme tady goblini, co zde jsou. Goblini jsou ku podivu celkem lehčí, vole. Lehčí, ne lehčí, jako lehci. No. Aha, tady už máme nějaký, vole, obrněný. Ty asi snesou trošku víc. Ale dobrý, tak je killu. Tak, je to všechno, snad ano. Ty kámo, jak tě mám osvobodit? Jo, takže furt ne, furt bojujeme. Nebo moji spolubojovníci. Máme opět level up, nebo co to bylo? Už hotovo, už dobojováno, nebo tady ještě děláte nějaký pičoviny? Už zřejmě dobojováno. A, on už se osvobodil sám z té klece. What the fuck? Nějaká ukázka nebo něco bude zřejmě? Jo, to jenom jako poděkoval a zmizel, no tak ať jde do hajzmu. Hrál si někdy Alien vs Predator? Kámo hrál, no. Robert Luky, to by tu museli být aspoň 500 odběratelů, aby se vyzbíralo na komp. Robert Luky, tak jako, jestli myslíš 500 jako půl miliona, tak to si asi myslím, že ne. Ale
jako třeba aspoň třeba těch 30, 40, 50 tisíc, jo. Dal by se do někoho, to by nebylo jako během jednoho streamu, to by bylo třeba během dvou, třech, pěti měsíců, jako rozumíš? To by se prostě, hele, teďka mám taky donate goal a nevybere se to za jeden stream, za jeden den. Já to prostě mám a postupně všechny donaty, vole, si prostě přehazuju na účet, jakmile se ten účet prostě naplní do té výše, tak to vyberu, zaplatím a jede se dál, jo, kámo. Takhle by to samozřejmě bylo i s tím herním kompem, jo. Ale říkám, to mi přijde strašně moc, jako, takže. Opatrně gobliní, kde zase jsou kurva gobliní. Ta nosně sere, už by mohlo svítat, vole, vidím úplný hovno. To není gobliné, to je nějaká kráva. Pro jistotu zabijem, vypadá zákeřně. Tak jo, jdeme zkoumat krajinu dále. Poznáš hru Daymare z 98. Ne, kámo, to se přiznám, že ne. Martin Bareš, zdravím tě. Bys si to někdy mohl zahrát na večer, Jakub Smolík. Alien vs Predator, kámo, není to na PlayStation, jo. Kdyby to bylo na PlayStation, tak klidně. Pichy 9, čau Karlo, jsem tu. Zdravím tě, Pichy 9, zrovna před malou chvíli jsem ti děkoval za donate. Byl jsi první donator, který mi vlastně zaslal na Call of Duty. Teď už jsou zatím dva a už je vybráno 600. Já se obávám, že i ten příští livestream bude, vole, 10-hodinový, ale těším se, jak už jsem zmiňoval před chvilkou, budeme to mít asi rozdělený na livestream Call of Duty z kampaně a potom budeme streamovat i ten zombie mod. A je dobrý, že pokud se vybere i ta deluxe edice, tak tam jsou hodně právě bonusy do té kampaně, do toho multiplayeru, do toho zombie modu, což se mi hodí, protože tam budu mít nějaký ultimátní zbraně a tak dále. Takže jako jo, proč ne? Pokud se to nevybere, tak se přiznám, že to stejně doplatím, vole. What the fuck? Co to bylo? Co to bylo? Co je tohle, vole, za potvory? A ti už mají celkem hodně HPček, ti budou trošku tvrdší oříšek. Hej, ten mák je strašně dobrý, vole, ten ubírá HPček jak svině. Dobrý, ale nic, čím bychom si neporadili. Jo, nakonec je dávám jako nic. Tady ten Sam, ten je strašně dobrý teda. Ten kouzelník jak hajzl, vole, ten si je krájí, vole, úplně na 100 sraček. Tak, ale Sofie, hrál někdo Aliens Colonial Menace, já to mám už pár let koupená, s tím se to ani nenainstaloval. Ale ještě ta hra byla celkem hodně jako velký propadák, pak si to naštěstí spravili tu sérii Alien právě tím Alien Isolation, který jsem taky ještě nehrál. Ale to Marine Colony, nebo jak se to jmenuje, jsem, jako vím o čem to bylo, jsem se na to těšil, ale když jsem viděl, jak je to hodnocené, tak jsem se na to samozřejmě vyprdl. Die, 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 my darling. Dobrý, další tuhej, jak žádnej druhej. Krájí mi jak párek, vole, s rohlíkem. Lup. Jak je vždycky vykopnu nahoru, ty vole. Jak nic? Jdeme pokračovat dále. Škoda, já mám Xbox, tam ty hry jsou trochu jiný. Přesně tak, no. Karlo, 100 metrů by byl good hlavně na večer. No tak jasný, protože je to horor, ano. No. Ty horory jsou jako v noci jako dobrý, že jo. Ta atmosféra jedno s druhým, to s toho souhlasím. Maskovetven, zdravím tě. Nějaká novina, kámo, už jsem to všechno říkal, ty novinky. Jo, donaty už byly splněny, teďka je donate goal na novej Call of Duty. Ze čtvrtka na pátek, v pátek bude 15-hodinový livestream, v sobotu 10-hodinový livestream, Assassin's Creed Origin, Wolfenstein, příští týden další bomby. Hele, máme se na co těšit, fakt nás teďka čekají krušný chvíle, ale velice luxusní chvíle. Těším se jak malá holka. Takže svanatej Batmane, všechno jsem ti to zrekapituloval a kurva fix. Teď Bertika musíte slyšet, ne? Jak, vole, zachrupkává. Vole. Čo hovoríš na Kira Kopulosa, či jak se volá? No tak myslím, že ne, ale vím, koho myslíš. Úplně v pohodě typek, samozřejmě strašně úspěšný a dobrý kulturista. Jediné, co se mi na ním nelíbí, že až moc mluví o anabolických steroidech, a i když říká, že ne, tak je tak nějak propaguje. Ale jinak je to frajer a jak říkám, úspěšný businessman, který, ty vole, si zaslouží respekt. Takže asi tak. Ale Bertik se nám tady převaluje.
Takže asi tak, no. On měl teďka nějaký videa právě s tím, s Kamfitem, opět se tam, že ho řešili sypačky. Ale jako on je prostě dobrý ten Kido. Prostě je jako, to nemůže nikdo říct ani půl slova, ty vole. Kurva, ať už začne svítat do psí díry. Děkuji, cením a samé dobré zprávy, však o tom to je, no. Samozřejmě špatné zprávy jsou taky, a to je to, že dneska jsem měl nulu, ale jsem umřel. Zítra mám druhý den nulu a mám, vole, trénink kompletně noh, takže prostě zdechnu. Ale válka je horší. Moje první, vole, můj první merch a první tričko bude tričko, kde bude nápis, vole, válka je horší. To je prostě už, vole, dáno bohy. To prostě Bůh si to žádá, aby byla, vole, aby bylo tričko, vole, kde bude napsaný válka je horší. Ty pičo, co to tam mají za kanon, ty vole, proti nám. Já mám na pátek zařízeno volno, takže vás tak, tady, takže vás tady budu podporovat. Peťo, to se velice, ty vole, nám tam někdo umřel. Hej, oni tam mají nějaký brutální, vole, ty vole, RPG a raketomet BFG nebo něco. Big fucking gun, vole, z Doomu. Nebo fakt nevím. Ty vole, nemám energii. Mhm. Jo, tam je nějaká brutální sci-fi kuše, vole. Tuhé jak žádnej druhé, ještě tady jeden, ne, už není. Jo, tady je ještě parchant. Ty vole, že ho ten pád ze skály kurva nezabije. Jinak třeba, co je tady v té hře Dragon's Dogma opravdu velice luxusně udělaný, tak to jsou třeba právě bossové. Tady je strašně moc bossů, boss fightů a ti jsou opravdu strašně luxusně jako udělaný, jo, jako udělaný, prostě to uvidíte sami. Tak, už tam začíná pomalu svítat, super, já teda vypnu lucernu, ať, vole, nežereme, ať nám to nežere olej. Robert Luky, lajkos, přesně tak, dávejte lajkosy, podpořte Karlose a máš nějakou představu na motivy. Marlone, já potřebuji vyřešit s nějakým grafikem prostě nějakou mou značku, prostě jako KB, nebo Carlos B, nebo Carlos B, nebo já nevím co. A samozřejmě lehce, jako jak ty trička, lehce, jak ty trička budou vypadat, samozřejmě mám jako představu, ale je potřeba to pořádně probrat s někým zkušeným, s někým, kdo se v tom vyzná. A to samozřejmě není jen tak, no. To samozřejmě není jen tak. Hrál si Ninja Gaiden, hej, něco mi to říká. To bylo ještě na PlayStation 1, nebo něco takového. Devil May Cry, ďábel může plakat, jsem hrál 4 a dohrál jsem ji. Velice mě to bavilo. To byla jako hodně dobrá gamesa. A konečně nám svítá, nádhera. Už by mohl být nějaký boss fight. No musíme najít nějakou potvoru, no. Tady jako těžko říct, kde ti bossové bosáci jsou, protože tady jsou jako rozprostření po celém světě. A samozřejmě hlavní boss, ten drak, ten červený drak, co vám vlastně na začátku hry seberá srdce, tak ten tady taky někde lítá, ten zvrt, no, ale Bůh ví kde. A samozřejmě teďka, kdybych ho potkal, tak jako se na mě podívá a, vole, tím pohledem mě dá critical hit, vole, za milion HP, čeká, umřu. Takže to ještě není třeba řešit. Animatrix, těším se na sobotu a na Wolfensteina. Před 14 dní jsem dohrál do Old Blue, takže paráda, krásně to navazuje. Já jsem vlastně taky dohrál ty dva předešlý díly, co jak kdyby navazil na tuhle novou sérii. A taky se na to strašně těším, ale přiznám se, že více se těším na Assassin's Creed, jo. O trošičku více. Pamatujete, jak se dali hry půjčovat přímo v půjčovnách? To už nejde, že? Kámo, to už dávno neexistuje, ale já si to teda taky pamatuju, jo. Milan CZ01, jak se, Karos, domluvíme na ten zítřek ohledně toho bouchání? Nějak si mi zapomněl odepsat, ale válka je horší. Kam, pozor, já jsem ti teďka odepsal, než jsem začal streamovat, tak jsem ti napsal. Podívej se, doopravdy jsem ti napsal. A hele, Milo, já zítra půjdu cvičit ráno, jak vstanu, ale protože mám nula sacharidu, všechno náročný, tak fakt nejindy přesně. Prostě jak vstanu, tak vyvenčím psa, najím se, nachystám se a půjdu. Takže já ti nejdříve můžu napsat opravdu zítra ráno. Ti napíšu, hele, půjdu cvičit třeba o 9:30, v 10, 11, ale přesně to, kámo, nevím, jo. Ale napíšu ti a snad tam to vyjde. Každopádně, kdyby ne, tak půjdeme zase někdy příště, jo. Ale určitě ti napíšu
A byl bych rád, když přišel. Máme kompletní leg day s Peťou Strupkem, takže můžeme cvičit 3-3, to si myslím, že by byl hodně velký randál, hodně velká prdel. Hele, tady máme, no, my obosákovi a tam je nějaký obr. Mhm, tak tam jsou dva, takže to je v piči, to asi nedáme. Hele, já to uložím, zkusím je zabít, ale jednoho bychom možná dali, dva nedáme. Ale zkusíme to, zkusíme to. Petr Volák, KB, tam nedávej, to je komerční banka, jinak ahoj. Já vím, že je to komerční banka, ale prostě tak dám nějaký jiný znak, jo, nebylo by to klasicky KB, ale bylo by to třeba, nevím, nějak jako, rozumíš, nějak jako prostě graficky pěkně udělaný jedno s druhým, ty vole. Já fakt nevím, vole. Dudo Dudiak, nazdar, dávám lajko, zdravím tě Dudo a díky moc za lajko, když tak něco zkusím, hodím na FB jen jako inspiraci třeba. Marlon, jasný, jasný, byl bych velice rád. Já si myslím, že tady jako nemáme vůbec šanci, ale jako zkusíme to. Ono něco na způsob třeba jak má Flygun, jo, ten má vždycky pár let, pak si to nějak změní. Takhle nějak bych si to představoval i já, víš co. Tak jo, jdeme na ně. Už se nám aktivoval nějaký quest, to je jasný, že tady máme zabít. No. Tohle čurina nebude. On má tady ty HPčka, že tam má ty dvě tečky, to znamená, že on tam toho má jako o mnoho víc. Máme nějaký quest complete, jo, že jsme zabili, vole, že jsme zabili mrdu těch. Ty vole, Ruk už nám umřel, Ruku žij, vole, Parchante. Jinak na ty potvory se dá i vylíst, třeba vylíst jim na hlavu a tam je seka. Hned tak mimochodem, když jste teďka takhle tady, máte přístup k internetu, podívejte se, jakou příští Gamesu po Call of Duty bychom dali jako donate goal. Co bychom teda pařili příště? Na co bychom dali donate goal příště po Call of Duty? Jaká je tam následující hra, která by byla právě jako na ten donate goal? A nebo bychom teda dali donate goal třeba na ten wrestling a tam potom, jak by se vybralo, tak bychom dali speciální livestream třeba s Peťou Strupkem jako proti sobě, nebo s Drzým Čertem wrestling proti sobě. Co? Podívejte se, co by mohlo být po Call of Duty, protože já fakt nevím. Já jsem věděl, že teďka bude Assassin's Creed, pak Wolfenstein, pak Call of Duty. Ale co bude potom, to opravdu nevím. Ty vole, jako možná budeme mít šancu je zabít. Dívejte se, vole. No, i když opravdu jen možná. Tak, proč máš stále méně a méně odběratelů? Marek P, to bych se měl ptat spíš já vás, ale ono je to normální, protože mě jich během měsíce naskákalo strašně moc, nějakých 800 nebo kolem 1000 a je normální, že někteří prostě teďka odcházejí, protože to jsou ty VKVčka, kvůli kterému ke mně někteří přišli. Ale doufejme, že se to zase konečně změní. Doufejme, že se to konečně opět změní a opět budeme růst, no, co si budeme povídat. Není to pro ně samozřejmě jako žádná katastrofa, ale tak jako byl bych rád, kdybychom radši volešli nahoru, že jo, a ne dolů. Petr Schiller, donej na HDMI kabel. Kamo, to nemusí, to si koupím normálně ze svýho, ty vole, to je tady 6-8 stovek, to sere pes, vole, ale jo, ty vole, a hlavně mě sere, že já ten HDMI kabel mám tak sotva půl roku a nefunguje, vole, čurákovina prostě. A jak. Potřebuji asi silnější zbraně, protože už je zabijím teda strašně dlouho. Každopádně tenhle obr, nebo já nevím co to je, zlobr, pičus, tak ten za chvilku umře. Už má jenom pár HP číček. A budeme tady. Tak, já mám level up. A teďka jdeme dozabíjet tohohle druhýho. Hele, aspoň něco zkusím, jo, dívejte se. Tak. Teďka na něho vylezu. Jestli mě nezhodí. A budu ho tady jebat pod paží, do kozy. Ubírám mu trošku i z HPček, jak si můžete všimnout. Tak, teďka se skočím už. Dead Rising 4, ano, ten je ale až v prosinci, jo, což je za poměrně hodně dlouhou dobu. Ale na Dead Rising 4 se určitě těším a ten bude určitě donate goal. Protože Dead Rising zbožňuju, vole. Wrestling s čertiskem by byla bomba. Já vím, že jste mi o to hodně psali a hele, klidně to tak příště můžeme udělat, jo. Co je to za horu, velký jak barák? Tady tohle, já nevím, co je to za obraz, lobra, bobra, vole. Tak si teď jdu hrát i já a zapínám Rambo Six Vegas, ty vole, to je taky hodně stará hra, ale...
Ale ty vole. Bez kšiltovky lepší. To si nemyslím, ale OK. Carlos, ty ho lechtáš na prdeli. Tak já doufám, že na té prdeli mu, to ubírá trošku víc HPček. Ale hele, zkusíme mu vylíst na hlavu. A jebat ho do hlavy, jo. Ubíráme mu něco. On tam má, vole, ten, on tam má, vole, štít, no. Nebo jako štít, on má helmu na hlavě. Takže jasný. Že tam mu budu ubírat úplný hovno. Au, kurva. lidí, super, super, že nás tady tak naskákalo ve 23.50, ty vole, pondělí večer. Že je na psychiku, keď máš vlasy a zrazu nemáš. Hej, jako mě to fakt nevadí, já jsem to nějak neřešil, vole. Jako víš co, kdyby mi na tom fakt záleželo, tak bych do hola nešel, vole. Jako víš co. Karlo z nich udělá zlobrině. No tak jako kdyby tady šel kastrovat, tak možná ano, každopádně, hele, už bude za chviličku mrtvej. Ten mák mu ubírá strašně moc HP, že to je strašně dobrý ten sen. A je tu hej! Ha! Na pána! Jak může být rozdrbaný kabel? Bertík požužlal. Ne, Bertík ne, to je tady vzadu za televizi, tam by se Bertík nedostal. A já prostě nevím, vole. Jako prečo. Prečo se toto stalo? V reálu by je ten obr rošlápl první vteřině. Tak jako v reálu, kámo, v reálu by ho rozjebali šipama z dálky, vole, víš co. Tuhej jak žádnej, druhej přesně tak. Josef Turo, Karlo, si Call of Duty 1 nebo 2, já teď hraju po síti 1, super. Já jsem měl radši Call of Duty 2, pokud se bavíš opravdu o těch starých, tak to jsem zbožňoval prostě Call of Duty 2, vole. Takže asi tak. Takže potom Call of Duty už tam máme teda jenom ten Dead Rising. No tak se asi teda vrhneme na nějaký ty starší hry. Vy jste mě nejvíc psali na ten Wrestling anebo South Park, tak dáme donate goly na to, potom na to. A budeme pařit i tyto gamesy teda. Tak podívám se kam jdeme. Teď se kousek vracíme, tak zkusíme jít tady nahoru. Uvidíme si dojdeme do nějakého města nebo do nějakého tábora nebo nevím co. Připomíná mi to Gothic skřížený se zaklinačem. Hele, možná trošku jo, jako má to takový ten nádech, vole, old schoolu a nevím čeho. Prostě klasický open world RPGčko. A pozor, tady máme nějaký, vole, artefakt, ty vole, co to je? No, půjdeme se na to podívat, zabijeme tady ty potvory kolem. Zabijeme tady ty... Dobře. Hej, já si potom půjdu do toho portálu a vyvolám si nějaký jiný spolubojovníky. Protože někteří už jsou strašně slabí, mně přijde. Toho sama si nechám, ten je brutálně silný, ale ten lučišník, ten, jak se jmenuje, Rock, to je strašný sráč. Strašný. Tak, už jsou tuzi. I když on dává to kouzlo, že mi hoří meč, což je zase dobrý, vole. Tak může Need for Speed, kámo, to nevím, jestli bych chtěl. To by byli podle... Píče, mě to zabijí. Počkej, zabijí nebo? Ne, mě to dává HPčka. To mě nějak oživuje. Aha, tak to je nějaký magický ten, co vás, vole, vyléčí, oživí a jedno s druhým. Ještě tady dozabijíme tohohle chuje. Wrestling s Peťou a s čertem. Jo, dáme, asi jo teda. Asi dáme potom Call of Duty Donate Gold na Wrestling. Poprvé si to samozřejmě zahraju sám já a pak dáme teda nějaký speciály, kde bude Petin Glutamin, popřípadě Drzíčet, popřípadě oba a pošefem to nějak takhle. Já jsem pro. To zase bude něco jiného, něco nového, bude čurina. Hele, proč ne? Tak, Aneška Ostrá, ahoj, jak se dneska máš, zase jsem přišla chvíli po začátku. Aneško, to vůbec nevadí, že jsi přišla pozdě a hele, na to, že mám dneska první den ze tří, kdy mám sacharidové nuly, tak zatím jakž takž funguju. I když dneska byl lehký trénink, já jsem pouze malé svalové partie, zítra mě čekají kompletní nohy, to bude horší peklo. Ale hele, zatím se mám, Aneško, dobře. Navíc teď se tady s váma, je sranda, takže úplně super.
Lup. Tak, hele, co mě celkem sere, když se u toho, jak tady napsal Josef Turo oba nahý, všimli jste si, že celou dobu tady pobíhám jenom v trenkách, ty vole. Já nemám žádnou zbroj, protože já mám zbroj, ale ta zbroj má horší, vole, jako statistiky, než tady tyhle pojebaný trenky, vole. Takže jako superhrdina tady pobíhám, ty vole, v tangáčích, nebo co je to za čorákovinu. Lup. To. Kolko dá čert na dřep? Čert dá 190 na dřep. Čert, ať se nezdá, ať má nohy jak, vole, tyčky. Tak čert má silný nohy, dá 190 na dřep. No. Tak, a co Fallout 4? Taky dobrý RPGčko. Kámo, to už jsem jednu dobu hrál, pak se na to vysral, což je strašně mrzí, protože jsem byl už tak ve tři čtvrtině. Ale ten Fallout má být ve virtuální realitě, tak potom ho znovu začneme hrát ve VR-ku, OK? Wrestling by si mohl dát i proti Peťulině. Hej, ale to bych taky mohl, no. To by taky byla sranda, ty vole. Jako jo, ty vole, no. Těch nápadů s tím wrestlingem mi bylo poměrně dost. Nuly jsou masakr. Drž se a na bedně se ti to vrátí. Tak doufám, že ano a díky moc za takovou podporu. Samozřejmě nuly jsou vražda. Těžce nezdraví, těžce zabijácký, ale... Chcete dělat sport tak nějak, vole, na vrcholové úrovni, tak musíte se i obětovat, no nějak. No tam to prostě je. Takže tu hej. Hotovo je, nebo ještě někde někdo? Že tady máme dva chuje. Ty vole, ten tady po nás hází kamení, vole, buzeran. Dobrý, tu hej. Budeš natáčet ve virtuální realitě. Já už mám pár, vole, livestreamů ve virtuální realitě. Robin zná, Until Dawn a Resident Evil asi dvakrát nebo třikrát. Jako máme ty, vole, už. Ty, vole, kde zas mám spolubojovníky pochcaný, vole. Hele, tady jich jako je celkem dost těch nepřátel a doufám, že tady budou teda aspoň nějaký, vole, ruiny s pokladama. Nebo nevím co. Kolko dá čert na bench a na mrtvej tah? Hele, čert má 190 na dřep, 170 bench, myslím, nebo 160. 160 nebo 170 bench a mrtvej tah, myslím, že 210. Nejsem si úplně jistý, ale nějak tak to má... Jo, což je jako klobouk dolů, že jo, čert je kurva silný hovado. Ty vole. Kurva, nedělej tady tu blbost a bojuj. Ty vole, oni mi začínají dávat na prdel celkem. Dobrý, tak naštěstí ne. Ale teda chvilku mě potrápili, kurvy jedny. Dobře. Tak tam v dáli vidím nějaký hrad, nějakou zříceninu, ale to je fakt celkem daleko. Zkusíme vylíst tady na kopec a uvidíme, jestli něco najdeme. Ty pičo, co to tam máme? Hele, vidíte to? Tak tam je třeba nějaký drak. Já počítám, že to není ten finálový boss, to by byla kurva halus. Ale jdeme k němu, co říkáte? Nějak je tam zajebanej mezi stromama. Radeček. Ahoj kámo, koukal jsem na záznam dnešního odpoledního streamu a oznámení 10-hodinového streamu na Wolfa bude mrdá jak hovado, těším se. To je v sobotu kámo, ale ještě den předtím v pátek je 15-hodinový stream Assassin's Creed, tak pozor na to. V kolik stáváš, Adam Bambula? Až budu chtít, ale já teďka moc nespím, takže počítám, že budu stát tak kolem 8, jo, 7, 8. Čert je frajer, má super postavu, stejně jako ty, díky moc. Čert na svou váhu zvedá bomby, přesně tak, čert, jako je kurva silnej, vole. A co říkáš na Resident Evil 7? Velice luxusní hra, velice luxusní, vole. Ten vysoký blondiák, čo s tebou natáčá, má dobrou genetiku na kulturistiku. Vysoký blondiák, jestli myslíš Peťu Strupa, tak ano, Peťi glutamin. Aha, tak to asi bude ten finálový boss, si myslím. Podívejte se, kolik má HPček.
I am your master. Jsem tvůj, vole, mistr. Ale to nemá cenu, no to vidíte. Hele, já mu ani neuberu. Já mu neuberu ani jedno HPčko. A to vidíte tam ty tečky, to je když mu uberu celou tu čáru, tak mu zmizí teprve jedna tečka. Ne. To nemá cenu. Já teď nevím, ale jestli zdrhnem. Ale to zřejmě je ten finálový boss, ty vole. Oni tam už s tím asi budou ti pičové bojovat. Pojďte utýst, volové, proti němu nemáme šancu, vole. Jsme mu neubrali ani, vole, kousíček čárečky, ty vole. Ten čurák umí lítat, vole. Kdo by řekl, kurva, že drak umí lítat. Snad nás teď nebude nahánět. Hej, draku, ser na nás. Failet. To je jasný, vole, nesplněno. Tak jako, kdo by čekal, že tady takovýho parchanta... Hele, neříkejte... Kurva, kam zmizel ten smrt? Dobrý. Přežili jsme, to je hlavní, ale mohli jste vidět zřejmě finálního bose této hry, vole. Tuhle hru vidím první a není to špatné. Kde si k tomu přišel? Radeček, je to ke stažení na PlayStation Store za, myslím, že 900 nebo za kolik. Odpočineme si. Do rána, jasný. Kamo, zkušel si hrát v 5.1 rozestavené repro. Dřív jsem tak hrával, jo. Teďka tady mám pouze vlastně pod televizou ten velký reprák a vpravo dole basák. Čert je natural, ano, je čert natural. 95. A petinglutamin je diesel. No, finálního bose jsme mohli vidět, ale to ještě asi tak 1000 levelů, vole, a miliarda, vole, equipů nových, aby jsme ho zabili, no. Porazil si ho, kdo uteče, vyhraje. Bo to bohužel ne, no. Jak dlouho už to hraješ? Kámo, moc dlouho ne. Tady máme nahráno fakt jako teprve tak 10 hodin dohromady. Takže jako fakt jsme kousek od začátku, jo. Fakt jsme kousíček teprve od začátku. Co to je s tím serverem, kurva? What the fuck? A už dobrý. When you online you main, nevím co, vole, upload, vole, every pičoviny kolotoče, nezájem. Tak hele, chuju, prodáváš i něco, vole? Jarek Rek, zdravím tě. A jak by si to ohodnotil, Pavel Bedřich? 7,5 z 10 asi. Bych to ohodnotil. A pozor, můžu si koupit nový skilly. Podíváme se nejdřív na Peťulí, co tady má novýho. Koupíme to nejdražší, vole, to jí dáme a dělá nějaký brutální randály. High grapple, OK. A spell queen, OK. Tak já tady mám co nějaký novinky. Jako žádný slávy, vole. Do kolika bude stream, jak už Smolik uvidíme, kámo. V sobotu budu slavit narozeniny, hned jak to půjde, půjdu koukat na stream. Jakube, samozřejmě, když tady náhodou nebudeš, tak se absolutně nic neděje, kámo. Když ty seš ten hlavní tady, ten mecenáš, jo, si pamatuju. Ale víš co, klidně užívej narozky, podíváš se pak z záznamu, tady tyhle akce už budou prostě pořád, jo. Každopádně, ty vole, ti pak musím nějak popřát, ty vole. Dobrý, dobrý, OK, takže něco jsme si vylepšili. Teď si nastavíme ty nové věci, dáme si tohle, protože to je na hovno. Aha, tak nedáme. Tak nedáme, co máme tady? Tady taky nic. A tady si dáme tyhle věci. Super, super, takže zase máme o trošičku lepší postavu. A Peťulíně té dáme... Hej, grapple už má. A co bylo to druhý? Taky to asi necháme zatím takhle. Super, takže teďka jsme si vylepšili postavy, což samozřejmě taky důležité. Come again. A
Já ještě půjdu vyměnit toho rouka. Hele, tohle je velice zajímavá věc tady v téhle hře Dragon's Dogma. Teďka se jako, jak kdyby teleportu do nějaké, vole, pičo středozemě do temnosvěta. A tady jsou všetci, jak kdyby postavy online hráčů. Já si můžu nějakou postavu propůjčit a bojovat s ní. Tady je ten sám, ten je náš. A tady je rok, který ho chci vyměnit, protože je to strašný pičus, level 6. Takže si dám nějakého lepšího. Teďka chodí ti online hráči. Kazuje lučičník. Lučičník by se teoreticky hodil. Já si budu chtít někoho na dálku. A nebo spíš na blízko. Je nebo spíš na blízko. Sám je totiž vole na dálku, tak já si dám někoho na blízko. Tady 24, 24. Tady to je ten lučišník. Tak víte co, já si zkusím tady tohohle chuje. Dám si tebe a půjdeš kámo místo toho Rouka. Rouku, choď do hajzlu. Aké máš top nejlepších her? Kámo, Final Fantasy, Zaklínač, série Uncharted. To jsou moje tři topky, jo? A pak ty vole dál bych už asi musel trošku přemýšlet. Ale prostě top 3 mám jasně pevně daný, vole. Bertíku, tišej, nekňourej tolik, nebo co? Bertík zařezává celkem v pohodě, ježíš, ten má zase polohu při tom chrápání. Takže dobrý, máme novýho spolubojovníka. A jdeme dál. Clarice 007, všichni Karlosovi like za božských 90-60-90. Co pánové? A ty jedna. Ale každopádně nevím, jak to myslíš, těch 90-60-90. Protože 90-60-90 má teda, doufám, asi Peťulka, i když ta asi nemá teda tak nějak. Každopádně já mám, doufám, takových, ty vole, kolik, 120, vole, 120, nevím kolik, nevím kolik. Derek Malhon. Karol, si co to hraješ? Hraju Dragon's Dogma? Jen tak na okraj, když už tu zmiňuješ toho Asasina, tak včera jsem konečně viděl filmové zpracování s Fastbendem a bylo to zklamání. Efekty super, ale to je tak vše. Bohužel s tebou musím prakticky plně souhlasit. Já jsem se na ten film strašně těšil, ale prostě ne. Prostě ne, no. Pepa Novák, 120, 120, 120, no tak zase Pepo, vole, zase takhle snad ne, ale okej. Okay. Like, bum, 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 beran, vole, ty vole krávo. Já jsem se řekl, že tam je zase ten drak, a to je teda naštěstí něco jiného, to je jenom nějaká, vole, větev, pane větvička, v pohodě. Půjdeš na nového Thora Ragnaroka, kámo, mě to teďka vychází tak blbě na ty soutěže, ale jako chtěl bych, jo, a nejme si třeba den po soutěži, kdy budu, vole, prasit, třeba v pondělí po soutěži, že bych zašel, fakt uvidím, jo. Těší se, až Bejrovi nakopeš prdel, Pavle, buchu, jestli k tomu dojde, ale jako, samozřejmě byl bych rád, jako. Karlosi, nejdu spát, jdu si zahrát Wolfa 3D. Jestli to rozjedeš, víš co, ne, je to poměrně hodně náročná hra. A počkej, jdeme špatně, já jsem chtěl jít na druhou stranu. Ona je to poměrně hodně náročná hra, no těžko říct, vole. A to samé s novým Prometem. Fassbender táhne sci-fi kinematografii ke dnu. Ty jako... Ty pičo, tam je zase ten drak, ty vole. Ona snad pro nás nebude ten parchant, tak to musíme zdrhnout někam, ty vole, dopryč. Každopádně, ale to s tebou nesouhlasím. Mně se ten nový Alien Covenant strašně líbil, jo. No jako v pohodě, každého věc, každého názoru, a mě se to třeba hrozně líbí, vole. V kinách jede nový horor od Stephena Kinga, 1922, je to bomba. Hej, vůbec nevím, o čem mluvíš, to se musím podívat. Ale Robert Luky, o čem to mluvíš, rozepiš mi to trošku, vole. Pavel Bedřich, věřím v tebe, seš Borec, díky moc. Jdu regenerovat, užijte všichni, Petr Schiller, správně kámo, správně. Regenerace je velice důležitá, takže švihej a měj se. 1922, ty vole, já vůbec nevím, o čem mluvíš, kurva. Ten Stephen King má tento rok, to bylo tolik filmů v těch kinech. Piče, vole. Tak OK, půjdem podél tady těchhle skal. Ty vole, prase! Už je po praseti. Další prase. Už je po něm. Bertiku, trošku to klidní. Tady se nedá pracovat takové, vole, chrápající, vole, místnosti.
72 lidí, ty vole, po půlnoci, čtvrt na jednu, luxus. Teď je to jako novinka v kinech, je to fakt pecka. A jmenuje se to 1922, jo? Ty vole, to se musím podívat, kurva, to se musím podívat, to mě hodně zajímá. Že jsem o tom neslyšel, ty vole, co se děje, kurva. Asi ty filmy začínám zanedbávat, nebo nevím. Jestli chceš vidět fakt dobrý horor, tak mrkni na Get Out. To je to s tím Černochem. To je to s tím Černochem, já jsem přemýšlel, jestli já to jít do kina. Navíc nakonec vlastně ani nevím, proč jsem nešel. Ale to jsem slyšel, že je dobře hodnocený, no. I když to prej není, jak kdyby přímo jako horor jako takovej. Ale prej to peckovej film. Kurva, vole. Uvidíme vlastně, jak bojuje ten náš spolu. Ten náš novej spolubojovník. Kde je ten chuj? Kde je Peťule? Ty vole, kde se fláká? Daj, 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 už tam slyším někoho, jak řve. Máme level up, 25. level. Jo, tady je, nova. Ale jo, vypadá to, že to řeže dobře. A to je v pořádku. A jo, ten nová asi bude dobrý řežník, vole. Ano, luxusní stream, vpědu do fachy, ale na to sere jezevec. Vole, káma by stál, vole. Milan CZ, buď dobrý, Jones Part, nevalím chrápat, posílám Mike reakci. I ty se měj, kámo. Radeček, když si na kousu toho asasina vybral se Randall, tak budeš kupovat to balení se soškou, bude unboxing. Kámo, určitě ne, já jsem vlastně vybral Randall, ale to bude přímo na tu digitální edici, ať můžeme i hned hrát. Ale samozřejmě, co za diety, ty vole. Ale samozřejmě velice rád, jako jo, bych ty vole měl steelbook asasina, vole, i tu sošku a tak dál. Hele, třeba se mi někdo nabídne a někdo mi to prodá, jo, víš jak to je. Tady v té zřícenině hradu jsme byli. Každopádně já se podívám, co tady máme za další questy. Takže. Nevím, co to je, ale OK. Zabít 10 harpí, zabít ty vole 24 gigantů, chytit vole lupiče, něco, zabít ty vole 45 králíků, nějaký dva orky vole speciální, 36 skeletonů, 44 nemrtvejch, jako hodně zabíjení, no, tady máme. Aha, teď máme ukázáno, kam máme jít, OK, tak tam půjdem. Ty pičo, tak to je hodně daleko. Hej, já musím zjistit, jak se tady používají teleporty, vole. Lidi, ví někdo, jak se tady používají teleporty? Ono to nemělo moc velkou reklamu a ani hodnocení, jak slavný. Get Out, jsem byl a pecka. No jako uvidím, kámo, uvidím, jo, jako... Teď už to samozřejmě v kinech, že jo, x měsíců není, ale jako asi si to třeba koupím, jak to bude na... Ty vole, oni žijou! Každopádně si to asi koupím, jakmile to bude na Blu-raychku. A... mrknu na to. Tady tíhle mají no, celkem tuhý kořínek, vole. Ještěří, vole. Ale dej jim useknout ocas, což je velice důležité. Jakmile někomu... Ty pičo, ten je rychlej v té vodě. Ty vole, skáče tady jak srna z Brna. Počkej, on jako zdrhá z boje, nebo co dělá, ty vole? Ne, nezdrhá, nebo zdrhá? No to už je jedno, teď už zdrhat může. Ty vole, pozor. Jak nám tady pěkně umíraj. Pojď nováku, nebo vole, spolubojovníku pochcanej. Samé tým, dej nějaký fireball nebo něco, super. Tak a zbývá poslední. Viděl jsi Antropoid, ještě ne, kámo. Vím, o čem to je, viděl jsem na to ukázky, když jsem byl v kině na jiných filmech. Ale ještě jsem to neviděl. Ježišmarja, já jsem myslel, že jsi mrtvej, jo. Tohle se mi líbí, jak je vždycky vykopnu toho vzduchu, vole. Dobře.
Donate goal na Farmet Simulator. Hej, i na tohle mi pár lidí psalo a popravdě já jsem to nikdy nehrál. Hele, jako třeba by mě to chytlo, vole, třeba mě to bavilo, třeba bychom to pařili, ty vole. Jo, tady máme nějakou rudu nebo něco, OK. Teď jsem koukal na trailer toho filmu 1922 a vypadá to hodně dobře. A o čem to je? Neříkejte mi, že je to o roku, vole, 1922. Ale jako, jaký je to styl hororu? Duchařina? Nebo nějaký slayer, vole, zabiják, nebo o čem to je? Jako až do streamu, tak se na to určitě podívám, že ano, ale... Ty vole, to úplně čumím, že o tom nevím, jo, obzvlášť od Stephena Kinga, protože ho úplně zbožňuju. A ty vole, serem nějak dopadla temná věž, ale tak to už je... To už je minulost, na kterou rychle zapomeňme. Přitom tam hraje Matthew McConaughey, Irish Abe, sami dobří herci. A ty vole, tak špatný film, kurva. No špatné, jako já jsem ho neviděl, já jsem na něho chtěl jít do kina, když jsem viděl ty recenze a celkově globální hodnocení. Tak říkám, what the fuck? Bohužel Petr žel, no. Ne, vše se prostě povede. Hraješ ještě hru Ghost Recon Wildlands, mám ji v PlayStationu a chtěl jsem si teďka někdy zahrát s kámošem, no. Já jsem to včera poprvé rozehrál s kámošem a luxus. Ubisoft má sice plno chyb ve hrách, ale nápady na hry mají luxusní. Hele, líp bych to asi neřekl. Líp bych to asi neřekl. Napsal si to fakt jako velice dobře, no. Temná věž nebyla až tak zlá. Hele, jako já se to stejně koupím a podívám se na to, pak si to kompletně jako samozřejmě zrecenzují, ale... Prostě to hodnocení mě hodně zklamalo, no. Co to je za zvuk? Tady někdo s někým bojuje. Ty pičo, co je zas tohle? Dívejte se, vole, boss. Tygr, vole, s kozou a s hadem skřížený v jednom, vole. Tak tady máte, dámy a pánové, další boss fight, vole. Já tady uteču z toho křoví. Ty byla do toho ještě tady ta pochcaná ještěrka, vole. Tady, když z něho jdete z jakékoliv strany, tak na vás někdo utočí, vole. Nejdřív musíme teda pojebat asi toho hada. Nebo ne? Nejdřív usekneme tomu hadovi hlavu, vole. Dělej, usekni mu, vole. Jo, vidíte? Tak, přišel o, vole, hadí hlavu, nebo hadí ocas. Ale ještě má na sobě, vole, kozu. A potom ten samotný vlastně tygr. Kurva, se tady motáme kolem toho. Čuráku, neřví tak. Ty vole, ty vole. To celkem bolelo. A já kousek popojdu. Hovno, já na něho tady skočím z vrchu na tu hlavu. Dívejte se. A tak neskočím. Ale dobrý, teď mu zabijeme kozí hlavu. A tak ještě vstál, škoda. Já mu jdu rozjebat tu kozí hlavu prostě. Tak, kozí hlavo. Ty vole, ta kozí hlava je kurva nesmrtelná. Ten dřev mě lehce jebe, vole, čo ti jebe. Ty vole, vidím hovno tady přes to čáši. Usekli jsme mu kozí hlavu, vole. Nebo zabili jsme kozu, vole. Tak a teď už zbývá pouze samotnej, vole, lev, který bude za chvilku tuhej. Já ještě rychle oživím sama, protože ten má epický, vole, magický, vole, kouzla. Vole, neřví tak, tygře. A teď mi ubral teda celkem dost. Ty vole, on ještě snad ještě zabije. Dívejte se, on skočil a killnul nám tady dvě postavy. Ty vole, same vstávej. Petule, vstávej. Ty vole, už jenom pár rán dělej. Hej, to už ho dodělej, kámo. Petule mě oživila, super. Hej, kámo, to už doděláš. To už musíš dodělat, vole. Filipne, zdravím tě. Hele, na zajtřek si dej
slunečnicový semínka s mandlema, s oříškama a takový, udělej si takovou oříškovou směs, OK? Je tu, hej. Ty vole, už... Dobrý, už je tu, hej. Hele, tohle musíte uznat, že ale ta... Kurva, je mrtvej nebo ne? Už jo. Musíte uznat, že ty potvory mají udělaný celkem dobře, jako zajímavé, jo? Fakt jako myšlenka dobrá. A je to, jakým nejdřív můžete useknout kozí hlavu, hadí hlavu, jo, tamhle, tohleto. Tak, ten horor 1922 je styl zombie, co jsem tak pochopil, tak je tam nějaký zabijí a pak ožijí a místo zombie jsou krysy, OK. Třeba tam narazíš na opravdového Bertikosaura, i to je dost možný. Basko Batman, odehrá se to v roce 1922 a jde tam o farmáře, který se svým synem řeší, že jeho manželka zjedila půdu a chce se stěhovat do města. Otec se synem se tak rozhodnou pro razantní kroky. Je to zajímavé, no. Ten Stephen King má vždycky takový, jakože příběhově velice ojedinělý zvláštní filmy, vole, ale zní to dobře, vole. Jak se těšíš na Bejra? Pozdrav mě, please. Absolutně neřeším Bejra tak dál a jinak zdravím tě Patriku Brande. Patriku Brande, zdravím tě, kámo. Jinak nemusíš mu to celý říkat, je to text distributora úplně v pohodě, jako víte co, nebudeme zase, vole, dělat za gorky. Hele, dámy a pánové, je za pár minut půl jedné, tak počkáme do půl, je 21, tak ještě dáme 9 minutek a vyprdeme se na to. Každopádně, jak dostreamuju, počkám, než se tady toto video nahraje na YouTubeko, mezi tím si udělám bajíčka, sežeruje a napíšu všechny nové donatory, dneska jsou zatím dva, kteří přispěli už na Call of Duty, jen tak mimochodem, takže kurva fix. A zítřejší den bude hodně zajímavý, já uvidím, jak budu streamovat, uvidím, jak budu dělat, bude to druhý den, co bude nula, ale určitě bude nějaký asi i normální livestream a opět večer i herní livestream, takže i zítra budeme pokračovat dál, jenom se teda nedívte, že zřejmě zítra a pak hlavně ve středu to bude se mnou, jakože asi budu vypadat takhle. Zapte mě, ukončete tu agonii. Jo, ale jako myslím si, že to zvládneme a že minimálně bude opět jako čurina. Jakub Šajderský, když se chci kouknout na horor, kouknu se na Babovřesky, 2 hodiny utrpení. Ty vole, to jsou 4 díly, že těch Babovřesek, ty vole. Já si nechápu, jak na to lidi můžou jít do kina, vole. Pičo, to je něco neuvěřitelného, vole. Karos, ČT2 dávají právě film Cesta, co na něj říkáš? Je to jeden z mých nejoblíbenějších filmů, je to jeden z nejvíce depresivních filmů, co existují. Natočil jsem o tom přímo vlastně i jeden díl filmového světa. Miluju to, jo. Viggo Mortensen to tam nejlíp zahrál. Ten film je prostě ve všech ohledech absolutně geniální, jo. Po tom filmu si každý začne vážit i těch sebemenších maličkostí a všeho. Prostě to zbožňuju, jo. Prostě fakt zbožňuju. Tak hele, snad jdeme dobře. Karosi 1922 mi docela příjemně překvapilo. Kingovský super syrový a mrazivý příběh jedné šílené rodiny. Počkej, ty jsi už to viděl, jo? Ty jsi už to viděl přímo, ty vole. Aha. Tak to pak jo, kámo, já si myslel, že to teprve půjde do kin. Ty vole. Jako víš co, já většinou když jdu do kina, tak jsem zvyklý prostě jako se nažrat, vole, jo. Teďka, ty vole, bych v tom kyně usnul, nebo nevím, vole. Kurva. Stůj chvilku, vlku pochcanej, dobrý, už je tu, hej. Patrick Brand, bude záznam, vždycky je záznam, kámo, vždycky, jo. Takže ano. Tak, jak to máme ještě daleko? Ty vole, to je ještě štreka, vole. To je ještě štreka do psí díry. Hej lidi, musíte mi někdo z vás říct, jak se tady používají ty teleporty pochcany. Banditi. Hej, kam ti čuráci utíkají? Musíme nejdřív zabít tady toho mága. Naštěstí, no chtěl jsem říct, že tohle jsou celkem vemena banditi, ale jsou no. Tady tohle jsou banditi nějací nízkýho levelu, ale co to vidíte, že zabijete, vole. No, ty vole, ale když jich je tady hodně, kurva, tak mi dávaj zabrat, vole.
Já si vždycky začnu podceňovat, jak čurák, nebo nevím. Čurání se mlátí mezi sebou, nebo tady jsou jako nějací domorodci, nebo co to kurva bylo. Tuhej jak žádnej druhej, dobrý. Hotovo, pokračujeme dále. OK, Jakub Smolík. Přišli ti peníze ode mě, už mě ukazuje, že už to poslali. Jakube, PayPal? Pokud ano, tak zatím ne, ale PayPal je otázka tak půl minuty, jo? Pokud číslo účtu, tak u české tě zapíšu ještě dneska. Pokud je to jiná banka, tak to trvá průměrně 2 dny, jo? Takže jakmile to přijde, tak tě zapíšu. Ale jestli PayPal, tak tam bude nějaký problém, jo? Protože to je většinou hnedka fakt tak do půl minuty, do minuty. Jo? Tomáš Macák 1922, neviděl jsem, ale četl. Aha, no a teď otázka, jak to bude sfilmovaný, ono přece jenom, co si budem povídat. Sfilmovaná knížka, rozumíš, to je tady 20%, vole, jako výňatek, vole, jo, nebo takhle. To jako na to pozor, kámo. Karo, z kyně to snad ani nebude, ale spoň dle ČSFD. Aha, kurva, to mě sere, ta česká distribuce nikdy tak pojebaná, vole, že by se z toho jeden pochcal. Dobrý. Ne, účet, poslal jsem to na účet už v pátek, ale mám KB. Počkej, pokud v pátek, no tak by to, no ty vole, to už možná dneska, nebo tak asi zítra teda mělo dojít, jo. Těžko říct. Ale samozřejmě říkám, i hned jak to přijde, tak prostě neboj, budeš zapsaný, budeš následujícím streamu řečen a budeš, vole, v análech a budeš, vole, netrapný slovo, že v těch análech, a budeš napsaný jako donator na půlnoční livestream hry Call of Duty. A budeš zvěčněn, kámo. Budeš zvěčněn. Zvěčněn. Jo, tady se zapalujou, vole, ohně. Karos, ty vole jenom žereš. Jak to děláš? Já se podívám jednou za den na chleba a už mám 5 kilo nahoře. Ono to je o tom právě, co žereš, jo? Víš co, prostě já sice jako furt žeru, ale kámo, nemám žádný sacharid. Já žeru jenom bílkoviny, vole, jo? Prostě já to, ty vole... To, z toho se nenažereš, i když to žereš pořád. Ostatně chápeš. Kurva, stůj parchante, jinak tě netrefím. Loučím se, dobrou noc. Alimetrix, jasný kámo, pěkně se vychrápej a zase třeba zítra. Škoda, že už je konec. Kdy bude další stream, Patrick Brand? Páťo, zítra, jo? Klasický kecací bude. A herní livestream asi zase v noci. Neříkám na 100%, uvidím fakt, jak budu vypadat, jak budu fungovat, ale teď mě znáte, lidi, kurva, teď mě znáte. Jakub Smolík, to je čest být zvěšen u tebe, je největší čest, to jsem velice rád, že to tak bereš, ale přeskočíme to. Dobrý, přeskočíme. Pozor, další obr, jdeme ho killnout. Ale na Uluštu je to ke stažení v dobrém obraze. Počkej, myslíš to 1922? Ty vole, že bych se stáhl a podíval bych se na to zítra. No, uvidíme. Jo, už mě tady vyskočil úkol, že máme zabít toho obra. No tak jdeme na něj. Tady tenhle obr je trošku slabší, má jenom 2 ty čárky a nemá na sobě žádný brnění. Hele, já schválně si zkusím počkat, až se mi doplní stamina. A zkusím na něj vylíst a rozjebat mu hlavu. Uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Jo, rozjebej ho, vole, káčo. Tak on už bude stát, tak já na něho rychle vyskočím. Tak pojď. Ty vole, drž se. Ty vole, nepropadávej do jeho textura, drž se. Kurva, lezeš na blbou stranu, kámo. A dělej, rozjebej ho. Ty vole, rozjebej ho.
Jo, ubírám mu hodně, no, to vidíte, že mu ubíráte hodně. Pěkně do krčku osekat. A kurva, spadl jsem, nevadí. Ale no, to už jsme ho téměř zabili. Ty vole, mu spadl ten, kýr. Už bude tuhej. Sice mě chuj to lehce zalehl, ale... To se repes. Ty vole, splnili jsme hodně questů, ty vole, pokračujeme fakt pěkně luxusně dále, je to super, vole. Jo, myslím toho 1922 taky to stáhnu, vole. Karlo si pán, Patrik Brand, díky moc. Je to aspoň s titulkama lidí, to doufám, že jo. Čau Karlo, dohrál jsem Evil Within 2 a bude určitě trojka. Já si myslím taky, že jo, protože ta hra je velice úspěšná, je fakt velice dobrá a zaslouží si prostě, aby byl další a další a další a další a další díl. Protože fakt Evil Within mě baví neskutečně. Tak jak mě bavila jednička, tak mě stejně baví i dvojka a fakt prostě to stojí za to celkově, vole. Není ti toho obrali to, třeba měl pro to, co dělá taky svoje pohnutky a ty si ho chladnokrevně a brutálně zabil. Ty vole, to mi připomíná úplně tu hru, vole, ježíš, Shadow of the Colossus. Jo, tam vždycky byla taková ta otázka morálky, proč ti ho budu zabíš a tak dál, ale to se nepes. Tak dámy a pánové, je po půl jedné, já se s vámi tedy loučím, díky moc za to, že mě takhle sledujete, díky moc za lajkose, díky moc za odběry, díky moc za donaty. Sledujte mě na Facebooku, na fanpage Carlos Benda Games and Movies, tam se dozvíte, kdy budou příští live streamy, co teďka hraju, na co půjdu do kina, kdy bude prostě všechno, vole, kolem her a filmů. Carlos Benda Sport na Facebooku je čistě jenom o mé sportovní kariéře, o tom, jaký budou soutěže, jak to, vole, funguje a nefunguje, vole, a tak dále a tak dále. Na Instagramu a všude. Prostě tak. Takže se mějte, dámy a pánové, díky moc za všechno. Snad jste se pobavili, alespoň z poloviny tak jako já, protože mě tohle neskutečně baví. Neskutečně mě bavíte vy, hry a sranda, co tady je. Mějte se. Ahoj.